čuste lidi, já vás vítám u dalšího slíbeného videa na kanále Frajer. Dneska si povíme něco o krásných těchto záložkách, protože většina lidí to strká prostě do banneru, avšak já si potrpím na čistotě, takže já mám prostě banner čistý, bez lží, jako svůj štít. A tady tato lišta má prostě určité vlastnosti a určitý úkol, který musí splňovat, a to jsou právě již zmíněné odkazy. No a když se podíváme následovně, tak tady máme svůj Instagram, Twitch, kdyby náhodou někdy došlo ke Steamu, samozřejmě Steam, když už tady vycházejí nějaké ty highlighty z her a tak podobně, tak je třeba znát i můj Steam, že jo, Discord samozřejmě, na který určitě nezapomeňte přijít, protože skvělá komunita lidí, a když se něco náhodou nepovede, tak já a Randy jsme nejvyšší admini tohoto serveru, takže se stačí na nás obrátit a hejtrum můžete dát navždy s Bohem. A pak samozřejmě face it, kdyby to náhodou někoho zajímalo. Jsem prostě level 1, to je nejlepší a to se prostě nestratí, ok? Tak, já to teďka udělám následovně, já si otevřu všechny tady ty odkazy a projedeme si všechny z nich. Dobře, tento samotný odkaz je na YouTube channel, takže pokud mě ještě neodebíráš, budu za to moc rád, když tady budeš mít takovéto krásné červené tlačítko odebírat a vedle zvoneček, tak když ho tam hodíš, tak budu moc rád, děkuji. Je to zdarma, tak to neber, že jo. Tak, můj samotný Instagram, samozřejmě, že zde se dozvíte o každém videu jako první, takže pokud mě nesledujete prostě, tak by bylo na čase tam trošku to sledování dát, protože vám fakt nic neunikne a krom toho Instagram je fakt dobrá služba. Jo, občas tady hodím aj něco mimo videí, třeba když se něco stalo, když jsem tady začínal na tom Instagramu úplně od začátku, když si jedu úplně dolů, tak jsem tady dával i pár fotek, kdy jsem byl venku a na tyhle ty fotky rád vzpomínám, protože tady se k tomu klade jeden příběh o mně a týpkovi z vlaku, takže pokud chcete tento příběh slyšet v frajerových příbězích, tak si dejte určitě hodte like a koment, chci příběh. A natočím o tom samostatné video, protože to fakt jako pobaví každého, je to super. Jo, jinak tady jsou vlastně screeny ze všech videí, z různých challenge, dokonce jsou tady i fotky ještě z videí, kde jsem neměl masku. Jo, jako třeba tady. Tady jsem prostě tu masku neměl, když jsme točili ty fanty, ale zase super videjko, jako jo. Je to fakt jako super, mám rád ten Instagram. Pak je tady samozřejmě Twitch. Tam už jsem zkoušel párkrát streamovat, sice nic moc, ale tak za pokus to stálo, pár lidí přišlo, ale dokud nebudu mít asi lepší internet, tak to prostě asi nepůjde. Jako může se stát, že někdy tam hodím nějaké streamy ve stylu pokec a podobně, ale spíš to bude jenom takové, že no, uvidíme. Prostě tady největší roli hraje internet. Sice mám dobrou sestavu, ale co z toho, když prostě internet nestíhá, chápeš? Když máš upload 1,5 jako já, tak s tím se fakt streamovat nedá. Pak je tady samozřejmě můj stream, můžete vidět krásná 13, ty blaho v pátek 13. to by se dobře hrálo. Poslední dobou hraju hodně GTA 5 s kamarády, jak už jsem říkal, takže fakt jako topovka. By the way, nemám ji ještě projetou, ačkoliv tam mám tolik toho, ale musím říct, že v příběhu jsem strávil asi jenom nějakých 15 hodin, zbytek je online, jo, takže jenom ať máte přehled. 13 hodin na CSku, bože. Bože. No a Far Cry 5 samozřejmě mám taky projetou, ale online jsem tam teda nějak nehrál. Spíše jsem si tam řádil tak, že jsem vždycky dával obnovovat outposty a dělal jsem je znova, takže proto ty hodiny, jo, baví mě ty hry. Kdybyste viděli, kolik mám hodin na Far Cry 3, tak to je přesně on, jo. Tady je ten náš Discord, můžete vidět, že tady mám pár i dalších, jo, takže můžete se zde přidat, každému bude udělena jedna nějaká ta dušička a může tady být v pohodě. Samozřejmě pravidla tady máte, takže všechno úplně v klídečku, jo lidi. Hlavně nebuďte toxic a můžete tady být, jo. Máte tady přizpůsobené lobíčka, takže v klídečku, kdybyste si chtěli založit svůj vlastní, určitě neváhejte napsat, jo. Vždycky jsme v pekelném ředitelství, tak nás tam kontaktujte normálně zprávou a dohodneme se v nějakých ze svých rumek, jo. No a pak je tady ten faceit, který je vlastně spíše spojený s tím CSkem. No a můžete vidět, že prostě jako krásná jednička, 118 zápasů, jako fakt jako super, jo. Jo, tady už to mám taky propojené s pár službama, takže úplně v klidečku, jo, dokonce i odkaz na ten můj YouTube channel, který si můžu taky ověřit, jestli fakt funguje. Jo, funguje, rovnou to dává i to odebírá, takže úplně super. Jo, poslední dobou se teda nedařilo, to jako, co si budem, tohle prostě jako, to byl hnus. Ale tak, nemůže se dařit vždycky, že jo. No jo, no.
Takže to je jenom takhle k tomu, abyste věděli, k čemu vlastně ty dané odkazy slouží, takže pokud byste mě chtěli odebírat na všech platformách, tak stačí tady kliknout na odkazy. Já nejsem prostě zastánce toho, aby Instagram byl někde třeba tady, no prostě všude, protože na ten se zkrátka kliknout nedá. Můžu klikat jak chci a stejně mě to hodí do studia, jo? Zatímco když kliknu tady, tam mě to hodí už rovno na Instagram a dokonce to mám i s vlastními jmény. To znamená, že když ukážu tady, ukáže se frajer 2K20. Když ukážu tady, ukáže se frajer 2K20. Když ukážu tady, ukáže se přímo frajer. Když kliknu zde, ukáže se zase frajer. A když kliknu zde, tak zase frajer 20. Jasné, takže tak. Co se týče informací, ty se za chvíli změní. Jo, tady se akorát změní rok. A i tak v následně dalších videích, takže to jenom v diskuzích jsem teda nedávno psal, tak se nový song líbí, takže pokud se vám líbil song, tak také samozřejmě like, jo, ale ten když tak dejte přímo na ten můj songáč. Není to úplně topová kvalita ze studia, ale na první song si myslím, že úplně v klidu. Je to takový rewind song tohohle kanálu, není to rewind celého YouTube, to dělal tady pan Randy, kterého tady samozřejmě ukážu, protože ten dneska skoro okolností vydal rewind, tak běžte do popisu, budete tam mít jeho odkaz a nezapomeňte ho navštívit. Jup. Takže jo lidi, to by bylo z tohoto videa všechno, pokud se vám tohle video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, případně odběr, pokud ještě nemáš zvoneček, aby ti neutíklo žádné další nové videjko, to je velice důležité, a navštívit některý, nejlépe všechny z těchto odkazů a případně mě tam sledovat či odebírat. Takže jo, děkuji moc lidi a uvidím se s vámi v dalším videu v roce 2021, dámy a pánové, ty blaho, to letí, to není možný. A v ten den taky budeme slavit výročí. Takže jo, mějte se a v dalším videu čus.